Hezký den, vážení přátelé! Zdravíme vás z webu www.životbezraní.cz, kde jsme si pro vás připravili z nový vzdělávací program Škola Affiliate Marketingu. Vítejte v tomto osmém díle, kde si probereme top strategii pro affiliate marketery, která vám umožní dominovat na internetu a získávat od nás skutečně tučnou měsíční odměnu. Jestliže se začnete pohybovat v marketingu, tak zjistíte, že jednotlivé způsoby propagace vždy fungují pouze částečně. Nechci říct, že nefungují sami o sobě, ale mnohem většího výkonu vašeho marketingu a s tím souvisejících větších odměn dosáhnete, pokud předchozí způsoby propagace jednoduše zkombinujete. Pokud vás toto téma zajímá více do hloubky, pak klikněte níže na odkaz pod videem a přečtěte si celý článek. Uvidíme se na druhé straně. Přeji vám hezký den.